Hej, nejlepší antré a la Romiš. Ty vole, prostě. To je neskutečný, ty kokos, vole. Tak takhle vypadá velikonoční party v Olomouci, u nás v Olomouci na Lázecké době. Kdo tady není, má obrovskou smůlu, ale pozor, to není všechno, protože Romiš, jako správný zajíček, to nesl pytel zajíček. A sami kindrvaja, takže jdeme lovit hračky. A kdo se staví, dostane kinder vajíčko, kdo se nestaví, dostane přes vajíčko, levý, pravý, vole, nazdar. A kdo přijde pozdě, tak ho nezbíde. A kdo přijde pozdě, tak na něho nezbíde. Zatím je nás tady pár. Kdyby to bylo v červenci, je v tom strašně horko. Ale v tom jenom horko. Dobrá volba, já si myslím, že to by mohlo být jako, zkusíme něco vymyslet. Na nějaký další chundelatej kostýmek. Hele, a poslouchej, když tě takhle vidím v tom kostýmku. Je to boží. Jsi jako vyznávač furíků, nebo jsi prostě normální člověk, který si na sebe jenom vzal? Takhle normální jsi... člověk, ale tohle je šitý pro mě, třeba mají bobry. To mě pasér, vole. Tohle máte za patronský, za obecně veřejné myšlenky, něco půjde semka, něco na Patreon, samozřejmě doplníme myšlenky a tak dále. Ale teda jako Romiš. Máme rádi legraci, ať to stojí, co to stojí. Já jsem přišel taky v kostýmu dneska. Já jsem v kostýmu majitele nové Toyoty. Tak to potom je. Ty brdě, hustý, jako kámo, fakt hustý, jenom má je. A já jsem si říkal, že nebudu mít to štěstí, abych někdy potkal toho bílého králíka z Misfits. Potkal jsem ještě lepšího králíka, než je v Misfits. Ta už to má, ty už si bouchla tu čokoládu, jako? Ne, jako zlato? Ty jsi to stihla už jako za těch pár vteřin sládovat obě dvě půlky? To je hustý, ukaž hračku. Ty máš dinouša, nebo co to je? To je dráček. To je dráček? Umí něco dělat? On stříká vodu. Ježiš, vodu. Vidíš? To je jediný, kdo umí něco stříkat. Je, fakt borec. Je, ptávka, tady z odtahovky si vylovili autíčko. Já nemáš autíčko. Pustý. Jen si hrejte. No nic no. Hele, my se asi teď do chvilku věnovat, takže na chvilečku tipnu video. Vidět, pak hodíme sem tu kameru. Já, ty chceš vidět, nebudeš toho tolik papat, lásko, tak moc se ti dneska cvičit nechce. Věř mi. Tak jednou za čas. Já žádný jednou za čas. Ne. Tak dvakrát za čas. Ne. Vole. A dobrý? Dobrý. Jo, děkuju. OK, za chvilku se uvidíme. Já teď tady něco vyřeším. Mám tady já dárek a ještě tady čekají obecně dárky. OK. Co máte? To je za toho zajíčka. To není jenom za toho zajíčka, to je za to, že jsi můj patron. Ještě je tam někde, kde je? Tady je. Aha. Tady je. Hej, vůbec mě to nedošlo, že já mu beru psychomanýho, tyjo. Tak je, tak já to je podobný úplně. To je úlet. A tady máš ještě něco. Děkuji moc krát. Dívej na Zajdu. Happy Zajda, co dostal psychomanýho. Děláte něco? No, a ještě tady mám pro někoho další dárček. A to budeme vybírat až úplně na konci party. Aha. A teďka se jdu věnovat a řešit dárečky, které nemůžu řešit ve videu, protože bych na YouTube dostal strike. OK? Za chvilku se uvidíme. A jdu sežrat aspoň jedno vajíčko. Ale nenápadně. Já mám razítko. Ty jako, ty vole. Tohle si jenom již fakt nechal ušít jenom čistě kvůli dnešku. Jo? A jsi odsal sem, že? Normálně má aj bambulku na ocásku, tyjo. To je hustý, tomu se říká zápal pro věc, tyjo. To je fakt sekec. Ne, to máš. Ta maska je hustá, tyjo. Ta maska toho zajíce je fakt ukrutná, tyjo. Ta je hodně drsná. OK, počkáme, až přijde ještě někdo, to byl takový pidi vstup. A nahodíme pokec z lidma a tak dále. Půjdeme se bavit a budeme dělat legraci. Co jsi, že se zbouchla to vajo druhý? Už druhý? Hej, já tě bacím. Já tě hryznu, pacičko. Jo, kdybych po ní dělal tiskátka já, tak ty vole, ne, nebuď jak malé Ježíši Kriste, kdo to mám? Dáš si srandu? Jako really?
Je to pošlapán. Je to tak. No, prostě je telefon. Infantilní žena, ty jo. Tenhle telefon vypadá spotaný. Uvidíme. Pravý. Nenudíme se. My jsme měli teďka patronskou vložku a pokračujeme v tom, co je veřejně publikovatelný. Na to, že jsou teda, počkej, 2, 4, 6, 8, 19, tady je Míra, se tam kempí, prostě, rozumíš, to je pan prodavač, on se s náma tady nebude zahazovat, že jo, ale on si tam sedí oddělenej, ty jo, zakempenej, nepůjde za náma, ani když to tak jako blbě naznačíš, ty jo, jako že by se mohl přisrát, tak ne, ne. Ty byla celý den se tady makalovat, takže bych si rád taky sednul. No že, si, ale pak sednout za náma. Pak si pokecá, nestyk se. Já se nestydím. Doma se víc radostí zdá. Skvěleček. To je milion hraček z Kinder vajíček na stole. Tyjo, kolik těch Kinder vajíc tady je vysekaný? Prosím tě, ty to máš za nějakou prezocenu, nebo jsi prostě přišel do obchodu na Magura a řekl, tam ten celý regál mi dejte? Já jsem řekl, že to mám sem, na prodejnu, ať vybírají ty nejtěžší. To tady pak necháme samozřejmě na hraní jako dětem všem, co přijdou, všem lidem dobré vůle. A ty jo. Mimochodem v patronských myšlenkách nebo v patronském blogu krátkým nezaznělo vyhodnocení samozřejmě tykom hádankové akce, protože jaksi není, na to není úplně místo. A ta správná atmosféra, protože jsme řešili jsme novodobí, ty správný, moderní divy světa. To si dáme buď přes víkend, anebo si to plácneme příští týden. OK? Reklamace. Dobrý. Dneska je dobrý den, tyjo. Já jsem dneska stihl natočit 3 videa, toto je vlastně 4. plus 5. video dneska. Ještě jsem přehazoval světla v ateliéru. Mega mazec. Totálně pecka, tyjo. 2 světla z boku, 1 ze zvrchu. Opět parádně pod stropem, všechno na vlákový ovládání. Takže prostě nazdar. Celý nastavení, teploty, intenzity, všeho, prostě nemusíš na to šát. To je totálně bomba, tyjo. Mám tvojí vrtulí. Ty jsi Aero, tyjo. Je to tady dneska výživný. Stojí. Jo. Hele, počkej, čím je to? Míro, jak to vidíš? Záleží na vás. Záleží na nás. To jsme. Takže bivakujem. Tak jo. Hej, já než to se stříhám, všecko, co mám tyho dneska za natočený materiály, tak já se z toho zvencnu, protože čtvrtek není pátek. Že já zase zítra je volničko, pohodička, brnkačička. Já jsem měla taky. A my se přemýšleli, že buď pojedeme na výlet, my bychom měli už začít plánovat zoo. My bychom měli začít plánovat pravidelnou každoroční zoo, tyjo. To bude zase hlína, tyjo. Loni to bylo taky komornější, předloni to bylo hodně divoký se Stifem a se všema, tyjo. Letos jsem fakt zvědavej, tyjo. Takže loni nás bylo kolik? 8? Loni no, 8 nebo 10, no. Jo. Ale přijeli i z Čech a Mončákovi kvůli tomu jel vlák, nebo to měl nějaký spoždění, tyjo, a tvrdla. Musela spát na nádraží. Ona tvrdla, tyjo, na nádraží do 4 do rána, nebo do kolika, ty brdio, to byl úplně strašný mazec pro mě, to jsem mi vůbec nezáviděl v tu chvilku. Romyš skládá, to je tukan? Ne, to není tukan, ne, to je zoborožec, ne? Ne, je to zoborožec. Tukan. A je to ze pifitu. Ne, tukan vypadá jinak. Tukan má ten velký. Tukan ten má velký, toto je myslím zoborožec nebo něco. Já myslím, že je to papucha, ale nejsou si jisté. Může to být papucha. Už má křidlo na svém místě. Tady k tomu je nějaká aplikace. Ano. No jasně, no. Oni mají aplikaci a všechno to dokáže rozhybat digitálně. Tak je strašně šrumec. Angry Birds na ruby, tyjo. Já bych řekla Čeči, že mám pravdu. Co to je? Papuchálek. Papuchálek, no. No ale papuchálek patří... Ale ono jde o to, že on byl i v tom Happy Fitovi, víš?
A je to je... Happy Feet. Ne, Happy Feet je prostě ten film. Jo, už ale... Že... A vidíš, to je jakože on přímo. Mm-hmm. Toho Happy Feetu. Jakože z pohádky. A tam je i tady tenhle. Kde je? Ten císařský. No, jsem rád, že tady mám... Papuchálek severní. Mm. Papuchálk. Papuchálk. Tak co? Ploskozobí. Ploskozobí. Ano. Do ploskozobích, ne do zoborohých. Do ploskozobích. Dnes to pojedeme rovno domů, žádný obchod. Jaký obchod? Ne, že pojedeme do Globusu. Do Globusu. Nuda. Já myslel třeba, že budete vyžírat obi, vole, nebo rozumím, že ne Globus, tyjo. Ale nebo kdybyste, Hornbach. Ale kdybyste náhodou jeli. Dodělej to, než tě to dodělá. Tohle my nejezdíme. Teďka tady vozili vojenskou techniku. Mm-hmm. A tam stali policajti a blokovali každýho, tyjo. Jo, ale tam stejně nejezdíme. No. Jedenkrát jsme tam nejezdíme. No. Velikonoce dobrý. A je nás tady tak průměrně. Tak jak se slízáme těch kolem těch 10 lidí. To je jako cajk. Romišova panda, tyjo. Rozplízlá, vykulená, tyjo. To je takhle přesně, ale já vypadám, když dokončím svoje fitko. Když se tam prostě ležím, ty vole, zlomenej a přemýšlím, jestli umřít jenom tak, anebo zgrácí, vole. A se ani tuším, že tam máš poslední vajíčko. No, jo, dej si. Poslední vajíčko, já si tady dám králéka, abych ti nevyžíral čokinu. A dej si vajo. Tyjo, mám plný košík vajíček. Ty brďo. Neskutečně ten Romiš, tyjo. A ještě si na to nechá uši kostým, tyjo. A má díru mezi nohama. Co mu tam čumíš? To vystrkuje, tak ještě bych se nevěděl. Jak vystrkuje? Vůbec nic nevystrkuje. No teď už ne. A předtím jako jo, jo? Ano. No tam jako nám zalezlo, jo? Ano. Ne. Vajíčko. Na to je dopad ta díra moc malá, ty jo. Nikdy na níž. Venku je trochu zima furt, víš jak. Pane, koukám občas penisu. Díky, to je celý. Aha. To už tu máme. Reklamace druhá. Pusti a to dělá jako. Pipiu. No. Pipiu. Akorát, že do toho musíš dát. Pipiu, to si spletl, ale teď pipiu. Já jsem si nic nespletl. Ale tenhle... To jenom ty jsi na špatném místě. Aha. Ale to musíš nasadit. To musím nasadit, hustý. Tak jo. Tak já jako já si říkám, že jsem člověk, který mu se klepou v ruce. A když se dívám na ostatní, tak... A teď mu dej pořádně jako. Ale pořádně. Jsem říkal, počkej, pořádně. Tak jo. A bude další přestřelka. To si ale zaslouží. Ne, nic. Už to vyšlo. Já. Stejně co synka nedofrkneš, protože tomu dáš pořádnou. No. Nuda. Co mi ošaháváš ženu, Sylvie? Ty brďo. To je drzost. To jsem mám zastřelila sama sebe. Bude pršet, děti si hrajou. Prasklo to? Ne. No, takže doufám, že se příště uvidíme ve větším počtu ještě. Hledí hrát, že ne? A my jsme na ní. Pořádně do toho frnkní. Mati se brala pinduláka? Jo. Mami na to držky? Piu. Tak, máš to. Spadba, že? Spadba. Dneska půjde brzo spinka. Piu.
Dáváš munici. Teď ji můžeš dodělat. Sežrala koza, ty jo. Jak auva? To váží půl gramu. Ani ne. Počkej to. Nebo já to po tobě nebudu hát. Jasně. To těžký. Ne, to nepůjde. Ne. Ježišmarja, takhle se tam schovat, to je fakt jako... Ale kouká, vykoukuje. Muda. Počkej, ne, to si ti zase nevidíš. To můžeš zrovna přivázat za toho rolec. To bych věděl jinam, kam to přidělat, ale to bych dostal do držky už. S tím provázkem, tyjo. To je špatný, ty jo. Chlupe čokoládě, chlupe čokoládě. Ach jo, ono to za chvilku přejde. Teď neusne. No, zase po tom blbnutí budeš spát velmi brzo. Takže jako v klidu. Jsi tam psal o nějakou úpravu, ne, na ty kinderovejčka? Či teďka říkali, ne, že něco stahovali. Jaký vadný kousky, ty vole. Kinder šokobon. Kinder vajíčka z Brazílie, vole. To smyští, že? Jak byly kdysi ty banány v Lidlu? Ty jo. Jak byly Pablovy banány, vole, tak jsou i Pablovy kinder vajíčka. Ty jo. Já tak šmoulinka je drsná. Já tohle jsem fakt nečekal, Romíš, jako super práce, ty. Dobrý kostým. Já jsem se asi třikrát musel podívat na jedny myšlenky, kdy ty jsi fakt jako řekl, že přijdu za toho zajíce. Já jsem nad tím tak přemýšlel, říkám. A já vím, že jsem ti psal jako, že ne ještě. Neříkal jsem, že kuře? Ne, no to jsi měl být, že kuře. Jo. Takže vlastně... A Nikča, že bude mít... Tak IT. A Nikča nemocně lidi, tak tady dneska není, ty jo. Já to měl, toho... ale všem vzít vlastně. No, jak to, že nejsi ve žlutým, Míro? Protože no, protože Nikča měla přijít jako kuře. Ne. Ty jsi dal přijít jako kuře. To je jedno. Tak prostě, jak to, že nemáš žádný kostým. Velikonoční na zelený čtvrtek. To jsme se nějak pořádně nedomluvili. Tak to ti jako Nikolaj bez prémií, dobrý, vole. No nic, hele, my se rozloučíme. Máte takový pohled, jak to vypadá, když se tady fakt blbne. Takže kinder vajíčkům zdár, vapingu tuplem a hlavně nekuřte klasický cigarety. Nekuřte vajíčka. Nekuřte ani vajíčka. Vůbec jako... Ani nežerte, ono se potom tloustne, jo. A je to dobrý napad na přichuť. Kinder vajíčko? Obecně ty čokoládové příchutě, já se toho strašně rychle překouřím. Ať jsou to brownies nebo nějaká čokoška, já dám tak půl tanku a už bych to jako lil někam do hajzlu, tyjo, už bych od toho chtěl mít klid. Je to takový vždycky na mě hodně výrazný a už jak je toho hodně a je to hodně sladký, tak je to fakt pochlecelo za nervy. Třeba browniesky jsem měl výborný od, to tehda to byly, ježišmarja, já si konec na značku, ona už se dlouho nevyrábí, ale já jsem to ředil, ale jak jsem to měl v původní shaky v flašce 60 ml, tak jsem to rozředil do 200. A ještě furt, to na mě bylo jakože moc. Jo? Hrošíka si bere teda dom? Ne, necháme tady všecko. A nevykláňuj se z toho okna, nebo jak vypadneš, tak ti nabančím. Co se zabiješ, ty si mě nepřejí. No, my se tady rozloučíme. A dobrý soní? Piu. Co je toto? To mám být na rukách, jako. Milion hraček. Počkej.
tady povisíme na ruce. Tohle je terč pro tamtoho tlepka. A šed máš ptáka. A kde jsou ptáci? Pečnice. Dobře jsem si vybral. Já bych se chtěl rozloučit, ale jako... No to nějak nejde, že? Až si Sonička vyhraje, sedne si, ono to půjde. Takže prostě chvilku počkáme. Miláčku, dej vidět, až to budeš mít hotové. Ještě něco. Ne, ještě chvilku. To nic nedělá. Jo, tak, hustý. Dneska to prostě stalo za to. Dneska teda fakt jako... experience jak noha. Vyloženě o vapingu, tady jsme probrali všechny témata v rámci vapingu, profesionálně samozřejmě, OK, tak další. Šmoulinka nezná kupu, jo, to je trochu stereotyp, ne, sexistický. Ne, to má brzy a tak. Tak to se možná sexista, já. My se s váma loučíme. My vám přejeme pěkné ráno. Pěkné poledne. Pěkný večer. Co? Řekni to, vole. Podle toho. Kdy nám tohle viděl? No, tak. Koukáte? Počkej, užívejte si život. Nekuste klasické cigarety. Rozmazlujte se. Rozmazlujte mě. Co to pokračuje? Buďte zdraví. A buďte v pohodě. Zatím čau, takže... Zatím čau! Čau!